to má. Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska je to speciál za 30 odběratelů. Tady je s námi speciální host Filip. Čau. Jindra. Čau. A dneska budeme ochutnávat tady si hnusný Big Brain Blasters. My už jsme to teda ochutnávali, ale hodně jsme jich nechali. Mám začít? Jo. Tak já si dám třeba melon, zkusím najít. Já si dám fialovej. Strawberry. Kamo. Tak já si dám jablko. A je to i takhle ve speciálním obalu. Já si dám borůvku. A já si dám teda nějaký Já si dám Black Panther Favor. Black Panther. Tak tady to je. Kamo. Black. Mně to nejde otevřít. Tak. Dobrý. Jakože vypadá to takhle. Vypadá to takhle nějak. Takovýhle. Tak. Tak na 3. 3, 2, 1. Počkejte. No tak můžeme od znova. Je to kyselý jak svině. Ale tak já zkusím ještě tenhle, sorry za to, že jsem to nedal na čas. Od začátku je to brutální kyselý. A pak už to začíná být lepší. To je kyselý jak prasa. A hlavně, když to rozkousnete, tak to je strašný. Tohle se příchutí nějaká divná. Ale tak to je asi tím, jak jsou to kyselý. Tak. Jestli nevíte, kde se tady si bonbony kupují se normálně ve večerkách, to je normální ve večerkách. A ten, kdo by chtěl tady to mít, tak stačí jenom jít do večerky. Tam najít takovýhle, buď to žlutý, anebo pak je i fire a voda prostě. Celé zajímavý. A Stojí to 39 korun. A máš ještě nějaký? jo, je tam ještě hodně. Jo, ok. Zkusím najít. Co? Tady je podle mě ten melon. Jo, melon. Já si dám ten, co vypadá nejvíc toxicky, což je strawberry. Já melon. Tu má koukej, mám melon. No, mám. Jo, jo. Já jsem debil. Tak melon vypadá takhle. Ten vypadá vlastně úplně stejně. Plé stejně. Strawberry mám. Ty kráso. No, ne. Tak na začátku je to kyselý jak svině. Ty vado. Jo a je to No, melon je asi fakt a je to hodně. od 3+, takže v pohodě. Tak to strawberry je ale fakt něco. Melon. To je melon. Jakože... Nevím, jestli to můžu říct. Chceme to jakba. Taková tak, když se nejde služba. Tak strawberry. Strawberry. Mám to teda taky ochutnat. Já. A když to rozkousnete, je to fakt dobrý. Já ještě jeden zkusíme, ne? Jo, tak já si dám... Takže já si dám právě, že to raspberry, co říkal, že to je jahoda. Co říkal, že je hodně... Já se zkusím taky. Ty kráso! Neč tady. A to je konec. Tak Pálivý jako blázen. já si tady dám blueberry. Jo. Ale borůvku. Tak. Taky zkouším to kyselý jak blázen. To není ono. Je, ale je to divný. Ne, to je nejvíc. Také. To je jedno. A to je plníš. Tady co by bylo asi k dnešnímu videu všechno. Ještě to mega kyselý. Měl jste tohle? Mňam.
Mně tak to děkuju. borovka je mega dobrá. Já děkuji, že jste teď to video dokoukali až sem. Budu rád, když zanecháte like a odběr. A u dalšího videa čau.